Další z jeho českých půjčoven elektrokol a elektroskútrů najdete v Kaplici v informačním centru. Pokud si chcete půjčit skútr, musíte sebou mít občanský a řidičský průkaz. Obsluha vás pak poučí o ovládání jednostopého vozidla a můžete se vydat na jeden z doporučovaných výletů. Zákazníci společnosti E.ON získají v této půjčovně slevu 30% na půjčení elektroskútru a 10% na půjčení elektrokola. Nabídka platí pro stávající zákazníky po předložení voucheru z webových stránek Ekobonus nebo po vyplnění formuláře v půjčovně. Rozhodli jsme se hned pro dvojici ekologických dopravních prostředků. Míříme po stopách středověku na jeden z hradů na řece Malši, Pořešín. Malebná cesta se vyne před hůřím Novohradských hor a dává nejednu příležitost pro romantické letní zastavení s výhledem do kraje. Elektroskútry bezpečně odstavíme na parkovišti a za malou chvíli už se kocháme pohledem z vyhlídky nad zříceninou středověkého hradu Pořešín. Přesné datum založení hradu není známo. Mohl vzniknout mezi lety 1270 až 1300. Pořešínské panství bylo kolem roku 1300 poměrně rozsáhlé. Tvořilo ho mnoho vesnic a trhové městečko Kaplice. Dominantou hradu byla vysoká válcová věž s vchodem ve druhém patře. Konec ostrohu nad řekou Malší zabíralo jádro hradu s obytnými budovami. Všechna místa jsou na Pořešíně přehledně označena, což návštěvníkům pomáhá v orientaci. Hrad zanikl pravděpodobně roku 1433. Byl zřejmě nejprve vypálen a poté byly pobořeny brány a některé hradby tak, aby se v hradu nebylo možno nijak bránit. Od této doby už nebyl nikdy znovu opraven a osídlen. Hradní muzeum představuje některé z exponátů nalezené v ruinách hradu, velkoplošné kresby i model hradu tak, jak kdysi mohl v dobách své slávy vypadat.